Pořád jsme na prvním setkání přátel Jižní Moravy, kde krásný průvod v čele pan Záhora, který to zorganizoval. Řekněte mi teďka, jste spokojený, nebo jaké máte naprosto, z toho pocit? Naprosto, protože tohle mluví za všechno. Desítky krajovaných, kteří jsou tu a jsou nadšení stejně jako já. Pička. Děkuju všem, kteří se zúčastnili. Díky vám. Dobrně. Takže určitě uvažujete i o pokračování prostě. Rozhodně, bude pokračování. Příští roce rozhodně bude. Výborně. Ano, ten průvod je krásný, musím říct, ale musím asi zopakovat to, co jste mě už jednou řekl, že to je hodně na samotných těch lidech. Nic nebylo nějak organizované nebo obce, že by sem někoho poslali. Je to ve volném čase, je to o nich, je to o lidech. Budeme dělat všechno pro to, aby oni s námi nebyli. Perfektní, děkuju. Prosím.